OK, dámy a pánové, všichni vás vítám u novýho videa a je to první video ze série hodnocení RP serveru. Měli jsme tady už jeden, ale to byl takovej, řekněme, pilotní díl, ve kterém jsem tak jako trošku něco vyzkoušel a spíš jsem rozmýšlel, jak tady tenhle koncept nějak uchopit, aby to fungovalo, aby to bylo objektivní a na druhou stranu, aby jsme fakt vyzkoušeli de facto všechno. Takže budeme procházet v každém díle nějaký server, který random vyberu. Samozřejmě pro tentokrát, pro první díl, vybral jsem server Hollywood Roleplay, který je aktuálně dle počtu hráčů docela vysoko. To znamená, hraje tady velké množství hráčů a já chci zjistit, jestli ten server je dobrý a samozřejmě pokud není, tak najít věci, které by se daly vylepšit. No, každopádně, na konci hodíme nějaké hodnocení celkového toho dojmu z toho serveru, jak mám tady udělaný takový bodový list, kterým budu procházet, to znamená, mám tady respektive do 10 bodů a to se podíváme na nějaký prvotní přehled serveru, to znamená, jak to prvotně na nás působí, co tady je a tak dále. Koukneme hned na taxikáře, který jsou celkem důležitou věcí, ale ne na moc serverech jsou. Pak tu samozřejmě máme ekonomiku, non-vole práce, ceny co se týče PDMka, EMS, mechaniky, PDMko, dodatkové informace, dodatkové frakce, teda sorry, to znamená právníci, bary a tak dále a celkový hodnocení. Tak jo, dámy a páni, můžeme začít, jsme na začátku, řekl jsem nějaký úvodní info ohledně toho, co tady uděláme, jak budeme postupovat a co je účel tohohle videa. Každopádně, než začneme, tak poprosím ještě naprte lajka, pokud se vám tenhle ten koncept videa líbí, můžete napsat do komentářů server, který doporučujete nějakým způsobem, který byste chtěli, abych tam začal na hodnocení příště, nebo já si ho nějakým způsobem vyberu, nechci, aby to samozřejmě bylo vidět dopředu, aby tam nemohlo fungovat nějaký výstup příprav nebo něco takového, ale můžete mi hodit nějaký hint na to. A to je asi svobodu všechno, vrhneme se na to a první věc, na kterou se podíváme, je nějaký základní přehled toho serveru. To znamená, třeba co se týče tlačítka D, nebo tady tohohle menu, každý server ho má trošku jinak. Je tady teda základní teda frakce, to znamená, máme tady doktory, jak už to je MSK, máme tady PDčka, máme tady hasiče, OK, ty teda jako v rámci ROPE nikdy moc nefungují, ale třeba to bude výjimka a mechaniky. OK, jako je to takový základ, asi pravděpodobně taxikáři tady nebudou fungovat podle toho, když se nejsou ani zobrazení, není tady vidět počet, což na jednu stranu třeba pro nelegálky je nevýhodný, zase na druhou stranu je to v rámci takového trošku větší reality, takže hej, to se docela dá. Další věc je určitě mapa, ať už je to ikony, které jsou na ní, nebo i celková mapa, dá se stáhnout docela velké množství různých map, tahle je trošku jakože, není to úplně ta základní, tady je vlastně přehled s názvem ulic, čísla vlastně domů, jednotlivých těch distriktů, takže tady tahle mapa, já vím, že jsem si myslím podobnou stahoval, nebo skoro stejnou, tady ta je hodně dobrá, se mě celkem líbí, jo, to je v pohodě. Jak asi klasika bych typoval, PDčko na stejném místě jako je, nemocnice na defaultním místě, tady máme co soudní síň, OK. Co tady máme ještě takovýho, LSCčko klasický tady taky, tady Benis, jo, ten je tady, máme tady autošku na stejném místě, Vanilla tady taky je. Nějaký kluby, jestli tady máme, co je toto, právníci, OK, právníci tady jsou, to bude zajímavý, bych určitě na ty bych chtěl nějakým způsobem narazit, je tady nějaký klub. Pána Bahamu a to je asi z klubu všechno, ale minimálně ty kluby jsou tady, taxikáři tady určitě jsou, ale vypadá to spíš možná na frakci, no uvidíme, jak budou fungovat, asiči jsou tady taky, já jsem upřímně nepočítal, nevím jak je zahrnout do toho roleplaye, těžko říct, hele, třeba je nějakým způsobem potkáme. Tak, to by bylo k nějakým náhledu, tohle starter money, který tu máme, je vlastně 5k, což není nějak extra hodně, což bych řekl, že je OK, je to nějaká reálná částka, jako když někam přicestuješ. Mobil tady nemáš ze začátku, což samozřejmě je lehký omezení, ale tak jako na jednu stranu, když někam cestuješ, ten telefon by sebou asi mohl mít, že on je přicestuješ do ciziny bez telefonu. No, teď samozřejmě bude základní problém, i se potřebuje dostat pryč z toho letiště. No, vzhledem k tomu, že nemáš telefon, tak si nemůžeš zavolat taxi, že jo. Jako, tweet tady možná funguje nebo něco podobného. Ne, nefunguje, ten bude asi v mobilu, takže v tom případě jediná tvoje možnost je buď běžet do města pěšky, anebo se dopustit hned první nelegální činnosti a to ukrást auto, protože jinak se prostě odsaď nedostaneš. A už nemá nějaký první hlasy. Daj číslo more, ne? Tak jdeme nekouknout. Jak moje postava, jakožto
se jmenuje Josef Vyskočil, ale vzhledem k tomu, že je trošku mentálně postižená, tak si říká Pepek Vyskoč a jsme prostě trošku mentálně postižení a naším snem naší postavy je být pošťák. Takže jakmile uděláme nějakou novou práci, tak buď ukradneme nebo seženeme nějakou dodávku nebo něco a budeme dělat prostě pošťáka. Ty frakce to bude navštívat a budeme vystupovat jako pošťák reálně, jo? Takže prostě trošku retardit pošťák. Týpek, který vlastně pošťák není, ale chtěl by jim být, ale prostě vzhledem k tomu, že je postižený, tak prostě bohužel tu možnost se dostal. Jdeme vykradnout ten obchod. Dobrý den! Zdravím! Vy tady chcete vykrádat obchod? Ne. Aha. To jsme museli prepočuť. Jo, tak to jsem se lekl, já jsem šel nakoupit, tak jestli to můžete vykrást až potom. Hej, jasný, díky. Jdem si dát cigárku zatím. Jo, dobrý, jak... Počkám, když nakoupíte. Tak počkejte, já si jenom nakoupím. Dobré. Sakra, kde to maj? Dobré, vy to máte všechno u pokladny, já myslím, že to máte v těch regálech. To teda, to co je prakticky, ale to je jedno. Hej, bráško, nevíš, jak si zapálím cigárku? Co, to bylo na mě? Hej, no já nevím, asi potřebujete cigáru a zapalovač. Aha, zapalovač nemám. Tak to si asi zapálíte maximálně o stehno třeba, ale... Hej, by som musel škrtnout zbaj sami, ne? No, nějak tak, on to strejda dokázal zapálit jako i bez zapalovače, to já se to nikdy nepochopil, ale... jsem nepochopil víc věcí. Proboha, co tady spadlo? Vy jste něco shodil v regálu? Tady spadly pomerače. Nejte, jestli tady funguje město taxi služba. Nevím, mala by. Už je zachránka na cestě, prosím. Roman! Čo je? Aha, někdo přišel, oni nám pomůžu. Dobrý den, kdo si volá taxíka? Potřebujem tady. Tady, já jsem volá taxi, vy jste taxikář. Jo, pojďte. Počkejte, ale, tanku, počkejte pane, ale tohle vozidlo se tam právě vybouralo před chvílou a vy jste tam doběh a odcizil se to vozidlo. To nevadí, co jdej zem na tom, vole, máš to zadarmo, dělej. A můžete mi ukázat nějakou legitku, že jste taxikář? Nemám momentálně u sebe auto taxi. To nevadí, tak aspoň je odvezete. A prosím, zavolajte zachránku. Dejte si pas. Jak to máme udělat? Dej si telefon, nebo já... No. Kontakty, ne, telefon, tady, ambulance, poslat zprávu, a co jim mám napsat? Třeba muž ve vážném stavu. Jo. No. Potřebujeme. Kam chceš teda? Proboha, proč je prostřelené zadní okno? Ale označ si kam chceš. Já bych nutně potřeboval na úřad práce. Jo. Je tady ve městě nějaká pošťácká firma? Pane bože, co se děje? Se točí hlava úplně. Haló? Pane taxikáři? Moje taxikáři? Pane taxikáři? Jste? Haló? Pane taxikáři? Sakra. Já nemám řidičák, no tak. Tak, koukli jsme teda respektive na ten přehled. Taxikáři, no, fungujou. Spíš jsou tady lidi, kteří asi neví, jak ty taxikáře jako používat. Asi jako nováčci, že neví, že tady na mapě ta taxislužba, kde si auto vyzvednout. Pravděpodobně ta taxislužba bude jenom dvě práce, bych tak typoval, když to dělá úplně každý. Takže koukne, co tam máme za přehled prací. No jasný, je tady taxikár, no jasný. Rybář, pumpář, poplář, dřevorubec, tesař, pizzař, řezný krejčí, taxikář, trakr. Nezamyslím, tady není pošťák, kámo, proč není pošťák? Chtěl dělat pošťáka. Jsem nejvíc podobný pošťákovi. Co kdyby ještě jezdit taky s nějakým takovým krejčí, ne? Tam máš taky jako dodávku. Nebo vozíš látky, jak bys vozil jako balíky. Nebo bys byl jako taxikář jako Uber. Tam nevím, jestli bude zapnutá práce s těma NPCčkama možná.
kričí. A zkusíme toho taxikáře schválně. Ty úplně zabarikádovaný ten interiér, ten je zvyklý. To je ten default. Ale moje to nejí. Tak nějak jídlo, voda to neubíhá nějak extra rychle. Buď to doplní. No to dalo i trochu jídla, jo, ajstý. Tohle to je převečená žízeň, vidíš to. Jo, chleba ti nedal teda skoro nic. Jestli můžeš asi převlíct, bych typoval. Jo, ale to mi nechcem, my si necháme tady ten outfit. A cestujeme menu. Take stock, jo. My si někdo musíme něco dávat, že lidi jsou socké, nic dávat nebudou. Taxi karavan. Tak to je dobrý. To je hodně dobrý, co to je za taxík? F6, F5. Co je? To je F5, co to dělá? Nevím, jak se zapíná jakože NPC job teda. F5 to není. Nebo musím být převlečený. Snad ne. Myslím, že potřebuješ jenom to taxi auto teda. Jo, ten taxi ver ani nefunguje. Neříkej, že mají být prý NPCčka, mají to jenom na lidi. Kdybychom si zvolili ta blbou non-vol práci. Ale to je vždycky, když jsem dělal taxikáře, jak se to zapínalo přes F5 jako nějak. F5, F6, tady vůbec jako F6 nereaguje. F5 teda jsou nějaký ty zóny toho asi voice chatu v autech. Nevím, to je škoda, nevím jak funguje taxi, tak nic. Jdeme zpátky a půjdeme klejmnout jináči práci, jo. Dámy a pánové, máme tady připravený naše vozidlo a rozjedeme teda nějakou novou práci, projedu tady pár bodů a půjdu teda zjistit, kolik to vydělává, kolik nám teda také popář vydělá. Škoda je ten taxík, že nešel vyzkoušet, ten by mohl být potenciálně asi skoro nejlepší, ale je divný, že tady ten pracovní oblek vlastně šel vzít a díky tomu ta práce jako šla, ale u toho taxikáře vlastně ten outfit nešel vzít, ale auto šlo normálně vybrat, že to s tím asi... Tak. Tomu, že práce populáře je velmi záživná a ne, doběhneš ke kontošu a máš tady 8, 7 většinou balíků, ty to musíš vytáhat samozřejmě, vždycky jít k tomu traku a hodit to tam a znova. Což teda jako reálně není moc záživný. Právě ten taxikář jako takový by byl teda mnohem zajímavější. Nic, já pozbírám pytle a samozřejmě koukneme na to, kolik to vydělal. Dobrý den, more. Dobrý den. Hej, more, co jsi tam ty? Cože, co jste říkal? Jestli zaměstnáváte more, já bych chtěl zaměstnat. Jako, u popelářů by se chtěl pracovat, jo. Hej, jo, more, já bych chtěl pídeček, more, ale mě nevzali. No, tak jestli chcete jako k popelářu, tak musíte na úřad práce. Hej, mori, tak já zase zrovna teď, pane. No, tak. Hej, co děláte, to je mé auto. Hej, vy svině. Tf, co děláte? Zloději. Chci ukrat popelářský auto. No kámo, tak to se nevolilo, stáli jsem, jo. Pane policisto! Ano? Jo, ukradli mě popelářský auto. A kde? No tam, tady hned za rohem, já, dívejte, já měl... No, mluvil tak jako nějak cikánsky a jel na úřad práce prej. Měl takový jakože přehoz, takový jako já nevím, jak hřivu to měl. To je pravda. Mědý vlasy, takový oranžový. Je pátraní po panu, který ukáz popelářský vůz, prej míří na úřad práce. Jo, a mluví jak cikán. Pořád říká more. Pravda se prý mluví jak cikán. Vůd říká prý more.
To jsou věci, tohle oni mě ukradou popelářský auto. Nám to je zase kradou policejní vozy. No, já jsem byl svědkem toho, já jsem projížděl kolem autoškoly a tam nějaká banda přiběhla k policejnímu autu a začala otevírat dveře. A taky moc nechápu, třeba když pán je spoutaný, tak najednou nastoupí do vozu a najednou se odjede, to je taky. Aha, tak to je asi nějaký šikovný, že řídí nohama. No, anebo ještě mladí policisté, to asi taky nejspíš nohama. Jako spoutaný. A nebo jakoby šivná, no. Aha. Vždycky se taky k němu točí rukama a pošimraho. Pošimraho, jo. To jsou lidi dneska, no ale podívejte se na to. Já tam měl naložený všechny věci a teď nedostanu peníze. Co to bylo prožele? Pozici, kde se Porsche nachází? Co? Co jste říkal? Negativní. Udělám z tebe ramen? Co říká pán, já mu nerozumím. Jestli z tebe udělám ramen, poprosele. Že si chce strčit rameno do prdele, říká pán. V uličkách. Pane policisto, co ten pán ti myslel? Prostě máte pana. Ježišmarja, děkuju, vy jste hodnej. Nejzač. Díky, díky, tyjo, ať vám to pán Bůh oplatí. Ještě pana, tak tam nastupit ke mně, zkusím vám ho najít. A díky moc, tyjo, to je od vás pozorný, hezký. Pane Bože, jaká střelba. A nebude vadit, když nastupím i s pytlem. Rychle, pojďte ze mnou. Ano, běžím. A za, volíte Boha. Jo, ja, díky. Tak si prosím ty obatky nějak zabezpečit, aby mi to tady nedosypalo, děkuji. Jo, ono je to utáhli v pytli, nebojte. Kolik hodíte se mnou, prosím? Jeď. Kam? Ke střelbě. Kdy, jo. Ke střelbě, je tady u té banky nejbližší. Jo. To je dva radši. Ty práši. Když jsem tu napal. Cože, když jsem tu nejí napal? To je kdo? Tamhle, asi ten. Jeden? Asi tenhle. Jo, ty k***a. Možná to nepíšu. Já, moje, co děláte? Okay. Jste normální? Chtěl jsem říct bez mozek, já se hrozně omlouvám. Přestav, máme vozidlo, máme toho. Máme pachatele skromného vozidla. Vy jste k němu kolik kolegovi, prosím, já musím tady. Kde je? To zavolal EMS, napadli nás tady, pán. Já musím jet. Jo, vy tady máte tyhle napínavý situace. No, máme různou situaci teďka právě. Já mám úplně strach tady ve městě. Nebo začně prosím už práce jenom. Na GPSku. Jo, já jestli byste mě nemohl hodit k popelářům, abych si vzal nový auto. Ne, podívám se, nejprve se podívám, jestli tam máte ten svůj popelářský vůz. Jo, tak ještě teď a doleva. Teď doleva. Ještě ho vezmem. Jo. No, tak už ty koukám nemáte. On se prej zajímal nějak o práci, jako popeláře nebo co, podle mě chtěl jenom okrást. Mhm. Máte štěstí, aspoň, že vás někam neodvez. No, to taky nic nemám, že jo, máme pytel s odpadkama. Já se odvozuju na vaší depo, vašeho depo. Jo, děkuju, pane policisto, jste moc hodnej. Není zač. Příště uvidíte. Já se tam, co byste teda chtěl nahlásit, přesně ta krádež? No, chci nahlásit, že mě odcizili dvakrát popelářské auto. Tohle, co se vám stalo, pane, bude vás něco? Já nevím, bude mě hlava, já jsem jel a najednou mě si praskla pneumatika a hodilo mě to na stranu a na chvíli jsem asi ztratil vědomí. Dobrý den, pane. Dobrý den. Co to bude? No, já mám rozbitý pravý přední světlo. Mhm. Je to vaše auto? Cože? Či je to vaše auto? Proč mi na to ptáte? Lebo, takže je to, a to je dost veľa místních, víte. No já jsem si koupil auto, které bylo místní. Dobro. Kolik to bude stát? Stovku máme opravdu. Jo, tak to je dobrý, ty máte dobrý ceny. Si můžu dovolit i já, když pracuji u popelářů.
Dřevo Rubes dává nejvíc. Jo, tam dávají lepší prachy. Jo, vzhledem co tak lidi to píšou a tak, tak jo. Vždycky Dřevo Rubes a tak.